Vy jste maminka Tadeáše, ano. Který nám tady ukazoval některé své schopnosti. Ano. Vzpomenete si, jaké to bylo, když jste poprvé uviděla, že on vidí, i když má masku na očích, jaký to byl pocit? Mně se tomu nechtělo vůbec věřit, popravdě. Já jsem byla spíš takový velmi racionální typ člověka. Mě jsem teda do světla dílu přivedl přítel, který je velmi duchovně založený. A vlastně tohle to byla jako poslední možnost toho, než táda by šel do psychiatrické léčebny dětské. A tohle byla prostě poslední možnost. A přítel mě prosil, aby jsme teda zkusili ještě tohle. Já jsem si říkala, že už nemám teda co ztratit. A tak jsme sem šli. A první lekce jsem teda byla nevěřící. A ještě vím, že ten den jsme se s přítelem pohádali, ještě jsem tady říkala, přijela jsem naštvaná a že jsem vůbec sem jezdila. A už vlastně od první lekce táda začal vidět barvy a od druhé lekce už úplně viděl. A no, byl to šok ze začátku, pořád jsem koukala pod tu masku, jestli opravdu tam nic nemá. Úžasný. I ten pokrok, jako hlavně ten, jak se choval, tak byl šílený a pokrok vlastně po tom světla díle je neuvěřitelný, takže ani žádná léčebna nebyla nakonec. A můžete mi říct třeba nějaký parametr nebo nějaký dojem, v čem ten pokrok byl? Hlavně v chování. On byl dost výbušný typ, jakoby stačilo mu říct, běž si ustlal postel a on hned na mě vybouch jak papiňák. A asi neuměl popsat jako svoje pocity a teď už je umí popsat, ví, jak se zrovna cítí, smutek nebo hněv, a tomu dost pomohlo. Mě to úplně překvapilo, protože já jsem tady až je potkal jako parádně, přirozeně sebevědomýho kluka, který ví, co umí, je v pohodě, je v klidu. Úplně jste mě překvapila, já jsem netušil, že co se od vás dozvím. No teď je úžasné, jakoby fakt jsem na něj pyšná. Nejsou s ním problémy, vlastně on uzdravil i celou naší rodinu. Není to, že bylo to jenom na něm, bylo to na nás všech, na celé rodině, aby jsme se zapojili k tomu jeho zlepšení i zlepšení nás všech. Mm-hmm. A teď jsme prostě spokojená rodina, díky němu. Vy jste řekl, že uzdravil vaši rodinu? Ano. A to díky čemu? Jak? Můžete trošičku ještě víc to vysvětlit? Jakoby otevřel svoje srdce a tím otevřel jakoby celé té rodině. Máme se všichni víc rádi, chápeme se. Jste schopni si to říct? Třeba, ano. Jako lépe říct, ano. Třeba? A jak už dlouho tady až chodí do světla dílu, nebo dlouho chodil? Táda už podstoupil všechny ty lekce, všech 10 lekcí. A vlastně už u 4. lekce mě to tak nadchlo, ta metoda, na to, že já jsem byla úplně ne. Tak jsem se přihlásila, abych mohla být instruktor této metody a zrovna vlastně včera jsem přijela z kurzu, takže jsem teď precertifikovaný instruktor metody EOV. To je úžasný, tak já vám moc děkuju, že jste tady tohleto všechno řekla a našim divákům. Vážím si toho a přeju vám hodně štěstí, to je úžasný příběh. Děkuji.